Král Václav jedna parta je se šmelinářským šmejdem. Pod střechou velký parta je se u koryta sejdem. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Co považuje KGB za předpoklad vývoje v Československu? A to bylo, že se Havel stane prezidentem, že nedojde k žádným represím a změnám v ministerstvu národní obrany a v ministerstvu vnitra, zejména v policii a státní bezpečnosti. A to jsem si už na všechny věci vysílal, protože jsem měl měl jsem stálej příjem jako disident. No, už jsem prostě dostával prachy zvenku, že jo? Že jsem do toho pivovaru šel kvůli financím. V zkušenosti to ale nebyl ten hlavní důvod. Já jsem přeci měl peněz dost. Je jasně, co on je. On je loutka komunistů. Co měl nebo mohl udělat nebo nemohl, to je úplně vedlejší. Oni věděli o všech. A takoví lidi, kteří to mysleli opravdicky a snažili se, věřili na to a dělali jako obdržálek, no ten skončil v base. A ten byl ale, 5 let v base. Ale to skončil ten Havel taky v base. Co? Ten Havel skončil taky no, v base. No, ale v jiný base než obdržálek. Si přečti jeho dopisy Olze. No, to je fraška. Kaviár a Ameriky a tohle. To byl kreten, který byl pěstovaný estébákama. Dodneska obdivujou Havla. Co Havel? To byla loutka komunistická. On byl jednohlasně zvolený komunistama. To už by mělo každému něco říct. Slibuji na svou čest a svědomí věrnost Československé socialistické republice. Recepty na lhaní dají ti na hraní a nález bude ztráta. Kompromis z života zbude ti samota. A budeš jako táta. Tak k tomu nenechejte dojít, lidi. Hoj.